Strana 29, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte požadované údaje. Obsah obdelníků S rovná se 3600 mm čtverečních, to je, převádím na centimetry čtverečné. Tak, co pak já vím o milimetrech čtverečných a centimetrech čtverečných? Já vím, že 100 mm čtverečných rovná se 1 cm čtverečný, takže to je větší jednotka, stokrát větší jednotka, čili jich bude méně, dělíme, když je to stokrát stem, čili dvě nuly pryč, jedna nula pryč, takhle, druhá nula pryč a zůstává mi tady 36, to je 36 cm čtverečných. B. Obsah čtverce S rovná se 40 000 mm čtverečných. To je juj, na decimetry čtverečné. Tak u těch převodů já vím, že to skáče po stovkách. Takže uh, milimetry na centimetry, tak to bylo 100. A teďka ještě na decimetry, to je, to je 10 000 10 000 mm čtverečných rovná se 1 dm čtverečný. Takže, jak já to převedu? No, trošku si pomohu. 1 0, 2 0, tak sem 400 by to bylo na cm čtverečné, 1 0, 2 0, sem to bude na decimetry čtverečné, takže to se rovná 4 decimetry čtverečné. Plocha zahrady, s rovná se 420 000 cm čtverečních na metry čtverečné, tak mezi tím jsou ještě decimetry čtverečné, takže kdybych ty centimetry čtverečné převáděl na decimetry, takže musím ubírat, protože jsou větší, takže to bude 1, 0, 0, 2, 0. Takže sem to jsou decimetry čtverečné a teďka na metry čtverečné zase 100. To je sem, čili je to 10 000 krát větší jednotka, takže 42. A teď jsem sám zvědav, jestli jsem to tímhle trošku možná kostrbatým způsobem vyřešil správně. Jo, mám to dobře. Tak jo, můžete si i vy pomáhat takhle skákáním po dvou nulách nebo připisováním dvou nul protože víte, že mezi těmi jednotlivými nejbližšími základními jednotky je vždycky ta stovka. 100 mm čtverečných rovná se 1 cm čtverečný a tak dále a tak dále. Takže jsme se zase trochu procvičili v převodech jednotek plochy.